Nazdar bajkojáci, já vás zdravím tady z toho videa a momentálně tak se nalézám v Praze. A jak můžete poznat tady podle té cedule, tak jsem kousek od pražského Bikefestu, který se koná již druhým ručníkem, a to vlastně tady za výstavištěm v Holešovicích. Já jsem velmi rád, že jsem domluvil spolupráci vlastně s pořadateli a že jsem měl tu možnost se s magazínem přijet podívat, udělat nějaké záběry, fotky a videa samozřejmě, protože tahle ta akce tak bude naprosto nařachaná. Je tady vlastně, dalo by se říci, freestyleová špička z České republiky. A každopádně, kdo jsem zavítal, tak rozhodně nemůže litovat. Já jsem také velmi rád, no a každopádně v tuhle chvilku vás už můžu jenom vlastně pozvat na další záběry a na to, abyste se se mnou zašli podívat, co se ve vnitř odehrává a co zde můžete vidět. Takže pojďme na to, let's go! Tak, milí bajkojáci, protože na festival vlastně, tak taky samozřejmě se chystá spousty lidí a je tady vlastně před výstavištěm k vidění spousta mladých, kteří se buď tam jdou podívat, nebo jsou tady jenom tak jako na relaxu. A já jsem tady odchytil mladého chlapíka, prosím tě, můžu se tady, jak se jmenuješ? Ahoj, ahoj, já jsem Erik. Erik, MCN Barbara. Čau, hele, já jsem Martin z Bajkujem.cz, prosím tě, mám na tebe dotaz. Přišel jsi taky na ten bajkový festival? Hele ne, jel jsem jenom okolo na brusle, ale myslím si, že to bude fakt dobrá akce.
určitě, kdybych na to měl čas, tak se tam zastavím. OK, skvělý. Hele, je škoda, že na to čas nemáš, protože je tam vlastně česká freestyleová špička, jako třeba Jakub Wenzel, bude ta, a když je pravdu, tak jako já jsem nedávno jako viděl jenom krátký video od něj, takže si pamatuju jeho, ale bude tam spousta známých lidí z České republiky, kteří to fakt na kole umějí. A takže tak, no. Hele, škoda, jestli tam nedostaneš, ale určitě taky přeju krásný den a měj se, čau. Díky, ahoj, čau. Čau. Super. Tak pánové, já jsem si, nebo milí bajkojáci, já jsem si tady odchytil druhého člověka, který tady váhá nad tím, jestli jít na Bikefest nebo ne. Já se samozřejmě přimlouvám za to, aby tam jistě vyrazil, dokonce už podpořil i můj projekt, má od mého projektu, od mých stránek samolepku, takže aby tam šel, bylo by to skvělé. Milí muži, proč nechcete jít na Bikefest? Běžte, prosím. Začíná nějak bolet záda. Začínají bolet záda. Ale věřím tomu, že když tam půjdete, projedete se na kole, jsou tam k vyzkoušení elektrobajky pro lidi třeba, kteří úplně nemůžou jezdit normálně na kole, tak si myslím, že byste se mohl uzdravit. Zvážíte návštěvu na Bikefestu? Přemýšlím. Dobrá. Uvidíme, jestli to rozchodím. Perfektní, tak díky, užijete, krásný den. Čau, ať se daří. Pána bolej záda. Holala. Poděkovat, že jste dorazili, to je jedný z nejlepších publik, co jsem před týma jsem vyjezdil, takže díky moc výstaviště, díky moc. Hej, díky to! Fakt díky moc. A jak už Kuba říkal, tak jsem se akorát vrátil pozraněný, na Silvestra jsem šel na kolo, přesunul jsem si nohu a zlomil jsem si jak holení, tak lístkovou koc. Měl jsem trochu nohu jak hokejku, ale Prague Bike Fest byl určitě jeden z cílů, na který jsem se chtěl vrátit a jsem moc rád, že se podařilo tady jezdit, takže díky moc ještě jednou. No, OK, tak jo, Teo se vracel o půlnoci asi od babičky a přesednul si nohu, je to tak. Takže jo, co nás čeká dál? Takže teďka pojedeme synchro, to znamená dva... Takže milí bajkojáci, jak vidíte, tak Bikefest opravdu stojí za to. Já jsem dnes navštívil, což je neděle, tak je možné, že třeba by se vám mohlo zdát, že těch lidí zde není tolik. A já si taky myslím, že to je právě tím, že jde na neděle. Spousta lidí třeba tady bylo v sobotu, což je vlastně tak, byl takový hlavní den, kdy vlastně celá ta akce začínala. A tak je možné, že ta neděle, jakoby druhý den, může být taková trošku volnější. No, každopádně věcí, jak jste mohli vidět, tady je opravdu mnoho, ať to je ten Big Air, ať jsou tady rozhovory s klukama od vlastně Trial Show, jako je Bike O'Clock nebo Váša Kolář a tak dál. Plus je tady spousta stánků a v nich prostě jo, miliarda věcí na vyzkoušení, na zakoupení a je tady spousta lidí, kteří se věnují vlastně tomuto sportu, což je naprosto fajn a perfektní. Jak jsem ji postřehl, tak show na Big Airu, tak komentoval a vlastně byl tam tím, kdo ovládal vlastně lidi přes mikrofon, tak tam byl Jakub Wenzel. Úplně nevím ten důvod, proč zona Jakub neskákal, když ten je vlastně ve slopestyle dost vlastně doma, ale i tak to bylo velmi dobrý. Jakub má velmi příjemný hlas a ten komentář byl velmi sympatický a myslím si, že to rozhodně stálo za to. Já bych řekl, že teďka jsme tak v polovině videa a nebudu to tedy dále natahovat, no a pojďme se podívat, co tady je v druhé části tohoto z toho areálu a festivalu. A co se mi ještě podaří zachytit a tak. Takže tak, pojďme na to. Let's go. Čau. Tenhle krásné zóny, Saska zóny, Saska dvojité minirampy, aby si zajezdili. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Ooh.
pace on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Takže milí bajkojáci, už jsem se pokusil vyspovídat dva, vlastně, kteří teda na Bikefest ani nešli. A díky tomu tak jsem si tady našel takovou skupinku lidí. A myslím si, že ty by nám mohli trošku vynahradit vlastně ten počet, který zatím sem ani nedošel. Tak prosím vás, lidičky, čau, jak se máte? Čau, okay. Jste tady na Bikefestu do včerejška? Tak, jsme tady, já jsem tady od pátku, jsme stavili tady ten trikér, vyspali jsme tady tu show, měli jsme nějaký tréninky a teďka pomáli jsme věnovali. Výborně, výborně, ty jsi skákali na tom trikéru, víš? Jasně. Je tam mám i na fotkách čeče, na tom na videku, no určitě, určitě. Co vy, prosím vás, mládežníci, jak jste se těšili se na ten Bikefest? A jestli vás můžu poprosit trošku víc nahlas, voda jak to je daleko, tak by to asi třeba nezaznamenalo. Těšili, těšili. Měli jsme trochu trému, protože za chvilku tady máme mít vystoupení. Aha. Ale se to zvládne. A jestli... Tady dneska totiž máme premiéru nových hodinu Bike Destinations. OK. Takže se pak podívat tady na tu jednou čtyři. No 100%, tak to 100%, každopádně. Diváci se musí podívat, až to bude na tak to, okay. To nemusí ani chodit, stačí si rozjet YouTube Bike Destinations. Bike Destination. Je to tak, je to začínající seriál, evropský bike parky a zajímavé destinace. Je to v angličtině, takže určitě. Výborně, výborně. Já jsem pocítil, že včera začínal ten nový seriál, čtvrtý díl s Toukováčem po trailech přes hory. Je to tak. Nesli jsem to, byl jsem na kole, jel jsem se na kole hoši, byl jsem 110 kiláků a pak jsem to vzdál. Byla mě prdel strašně, takže jsem zase do vlaku, jel jsem dobu a přijel jsem dneska znova. A úplně tak jako trošku pohodlněji. Jinak každopádně, jestli vás můžu požádat, protože vidím, že vy tady máte s tím jako hodně společného. Můžete se mi třeba i představit? Jo, tak já jsem Tomáš Koudelka, jsem součástí tady s klukama. Tomi Koudelka. Projektu Bike Destinations. Bike Destinations, OK. Co slečny? Já jsem Luzka Koudelková a taky jsem součástí Bike. Sestra? A. Nebo manželka? Sestra. Sestra, OK. Koudelková, víš to, dobrý. Co tady pán, ten si bude mít, už je hodně společného. Jsem Vítěz Granáda, jsem tady s Edou, jeden ze zakladatelů Bike Destination. Výborně, výborně. A tady Eda, fotky vydá. Výborně, skvělý, skvělý. Takže jak můžete vidět, tak jsem si vybral nakonec velmi zajímavou partu. Což jsem já velmi překvapen, tak doufám, že i vás to nadchlo. Tak se mějte zatím, čau. Jo, čau, čau. A na rozloučenou a nakonec vlastně tohoto festivalu, který se tady velmi povedl, tak jsem se tady odchytil takového mladého závodníka. Koukám, že ty jezdíš na koloběžce, který jste lují, viď? Ty jsi byli tam na tom vystoupení, na té saskarampě? OK, nevadí, v pohodě. Jak se si těšil, jak se si, promiň, jak se těšil na tento festival? Těšil jsi rozhodně? OK, výborně. Co bys si zkázal třeba začínajícím jezdcům nebo někomu třeba do budoucna? Mají to zdát, nemají to zdát, co na to říkáš? No, hlavně
hlavně ze začátku, takže to moc nepůjde, protože to je prostě, než se naučíte prostě pořádnej nový trik. Je to náročný, jo. Když jste dobrý trik, tak musíte třeba trénovat rok a tak, a pak vás to začne trošku až bavit, až to po tom roce, a hlavně to nezdává. OK. Tak jak jste slyšeli, dokonce i vám tady mladý poradí k tomu, že když chcete začít, tak se toho prostě nebojte, ale někdy to může bolet. Hele, takže se mějte, já se s váma loučím tady z toho festivalu. Čau, kámo. Tobě ať se daří, jak to dobře jezdí. A vy se mějte krásně a třeba zase někdy. Čau.